Aspoň využijeme teďka všechny, co tady jsou. Tady takový ty malý vole věci si tady můžeme rozehrávat pak po nocích vole ve 3 lidech. Ale teďka uděláme prostě zase hlouček a prostě veřejná poprava. Ten tady bude klečet. Tady bude klečet, vole, a prostě hej, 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 hej. Smrt! Je váš, chlapi! Včera večer jsme dorazili, máme za sebou první noc, vstávali jsme kolem 8 hodiny, teďka se Aleš už líčí, takže tak do 2 hodinek bude Aleš připravený, zatím tady nikdo není, počasí je úplně na hovno, začalo nám pršet. Čiach. Ty ohně asi v tomhle nerozděláme, co? Asi ne, no. Po roce opět zde, nikdo tady není. Tady nikdo není pořád? Včera tady byly 3 oslavy narozenin, takže to bylo takový hodně party, což je super, protože dneska jsou všichni po kocovině, jsou úplně mrtví a budeme točit další fiktivní party ve filmu, takže je necháme pařit ještě jednou. Máme vymyšlenou takovou kapelu, co tady bude hrát na barely. Tam musíme dotočit ještě hodně scén se šerifem. A ty v noci přijď ke mně. Máme tam useknutí ruky. Tak už si toho všimne. Dá sekerku nějakýmu tomu kohoukovi, co tady bude stát, a odejde z toho záběru. A to si ještě musíme nabrat zvukové atmosféry. Potřebujeme řev lidí, potřebujeme si nahrát atmosféry těch trhů, potřebujeme si nahrát atmosféry té party. Těch zvuků ještě bude strašně moc. Peš a nehni se. Dělám making of. Nemůžeš, musí tunel silikon. Já se chci smát, bude making of. První dobrá zpráva dne, přestalo pršet. Což je úplně super, mělo pršet do 4, ale teďka máme 3 hodiny na to, aby jsme zvládli tu omáčku, takže já jdu kouknout plac. Jdem najít lidi, co ještě vyspávají. Je teďka asi 3:45, takže ve 12 začneme. Máme 3 hoďky, než nám začne padat světlo. A pak většina dalších scén už je prostě za tmy, takže od 4 do pozdních nočních hodin nebo brzkých ranních hodin budeme natáčet. Tenhle týden tady budou i nějaký auta, takže si natočíme i nějaký průjezdy, který jsme minule nemohli natočit, protože tady žádný auta nebyly. Máme palivo, je to dobrý! Tak já tam mám hej Švéda, on si ho otočil, dostal nožem do krku. Přesně tak. Akce. Přesně, a pak půjde stranou. Akce. Stop. Kamera. Akce. Jo, holky, to je lepší. No, bych se vyjel. Dává to větší smysl, že holky nemají koupečky. Akce. 1. 2. 3. Běž! Jaké to je střílet z kanónu? Úžasný, dlouhý orgasmus. Projede kolem kamery a v tom záběru zůstane spasitel, počká až projede, pomaličku jako utečeš pryč z toho záběru. Teď ti pak ukážu kam, ať si tady rozmístíme ty lidi. Ten záběr z toho auta by mohl být v pohodě.
Jasně no, podal to, předáš mi kameru a ti pak dám. Tam by se dalo použít maximálně, tak se vjede dovnitř, víš co? Takhle. Pojď zpátky na ten průjezd, no. Když to šlo do strany, stopneš si vedle mě, podle tady. Dopředu dozadu v pohodě. No, jasně, no. Tak bych padal sem, tak mě drž. Nechrápej, já otevři tu bránu. V pohodě. Takže chystáme se na poslední scénu dnešního dne natáčecího, že dotočíme něco, co nám chybí do dřevěné škvíry a pak budeme spát. Není zas tak pozdě, vole, ale stejně jsme utahaní. Jsem tady. Přijde před něj, co se tady děje, a už ty strážci mu to řeknou. Jeden to bude držet, druhý na tebe míří a to stejně nemůžeš nic. Už se to chystá. Abyste byli všichni takhle od toho světla tady. Hrozný hlad. Ne, běž. Takže tak tě budu mlátit palbou. Že se všichni stichnou. Jo. A jdem se rozeslit. Klekneš na tuhle stranu špalku. Co se v ty... Dřevěničky nesmí! Jaký trestně zaloupeš? Posej do dílky! Přeji si teď, spalek! Je to fakt dobrý, to je hrozná prča. Tady je to všechno vidět. Všechno je tady vidět. A všechno tam bude. Sledujte nás. Kde se to vypíná, ty?